Hezký den, milí diváci. Vítejte u nejvýznamnějších konstelací na prosinec roku 2021. Já bych chtěla přivítat Richarda Stříbrného. Ahoj, Ríšo, buď u nás vítá. Ahoj, už by to rád jsem přišel, jako vždycky, už jsem se těšil. Já taky, já už ti říkám dvorní astrolog. Tak určitě se tak cítím a vždycky, když přijdu mezi vás, tak mám hned lepší náladu a jsem takový veselější. Teď v tom listopadu ty konstelace, protože to natáčíme 3. listopadu, které přichází, mi dělají trochu vrásky na čele a chmury na duši, ale když tu vidím vás, tak si uvědomuju, i vy přítomní, i vy milí diváci, že ten systém okolo nás je živý, že ty konstelace jsou sekundárního významu. Primárního významu je, jak se chováme my jako jednotlivci, my jako rodiny, my jako duchovní kolektiv, my jako město, my jako republika, my jako Evropská unie, jako celá planeta. A ty planetární bohové využívají při naší výchově adekvátní výchovné prostředky. Takže i když ty konstelace, kterými vás budu strašit občas i nadále, mohou být vážnější a náročnější, tak ta rákoska těch učitelů dopadne na záda těch, kteří si to zaslouží. Nikoli těch, kteří jsou vzornými studenty. Nicméně celý listopad byl opravdu velmi náročný a jsem moc vydává, jaké zprávy máš pro nás na prosinec, jestli situace bude sklidňovat. Podíváme se na to z hlediska těch takzvaných mundánních konstelací, které ovlivňují dění na celé planetě, vytváří něco jako klima astrologické a pak specificky působící konstelace na naši republiku, na horoskop naší republiky. Takže ty mundánní konstelace jsou dvě nejvýznamnější. První, to je úplné zatmění Slunce, ke kterému dochází 4. prosince. Jeho střed bude v 8 hodin 42 minuty středoevropského času. A pro nás naštěstí, ale pro astronomy na neštěstí, nebude na našem území viditelné to zatmění. Takže nás se to až tak nedotkne, nicméně je to ve Střelci, a Střelec, to je prominentní znamení pro horoskop České republiky. A Střelec, to je náš ascendent a máme tam Marse. A Střelec souvisí s vládou, s vládnoucí garniturou, takže ta se teď bude znovu konstituovat. Takže jak jsem to říkal předtím, důrazně bych doporučil našim politikům, protože v době, kdy to natáčíme, ještě ta vládní koalice nerozdělila posty a nová vláda ještě není u moci, aby tak došlo do 10. listopadu, protože potom to bude obtížnější. Po 10. listopadu přichází astrologický fičák na podepisovat nějakou koaliční smlouvu, vládnoucí smlouvu toho 4. prosince, když je zatmění Slunce, navíc ve Střelci, poblíž Marse a ascendentu republiky, tak to není nejmoudřejší. A samozřejmě ti, kteří jsou narození plus minus den okolo toho 4. prosince, prožijí následující rok velmi transformační období. Já už jsem to několikrát říkal, že jsme v tom našem seriálu mluvili už o více zatměních, že zase závisí na vyspělosti duší. Když tomu zatmění dojde v horoskopu člověka, který je opravdu moudrý a oduševnělý, tak může vytvořit nějaká umělecká díla, vykonat skvělou práci pro lidstvo i na sobě. A když člověk je nevyzrálý, je plný nenávisti, tak může dojít k děsivým dějům. Já sám ještě někdy na přelomu bolševických dějin a těch novodobých po sametové revoluci jsem zaznamenal případ, kdy došlo k zatmění Slunce ve Střelci na Slunci člověka, kterému pak hráblo a říkalo se mu pak telefonický Střelec nebo telefonický zabiják, protože on měl, vyšel z vězení a měl takovou zlobu a nenávist k lidstvu, že vzal telefonní seznam, otevřel to, píchl prstem a našel tam nějakou adresu, vypravil se tam, zazvonil a když ho otevřel, tak ho picnul mezi oči toho občana, který nic zlého netuše, otevřel dveře. Tak tenhle Střelec Sluncem, ale i doslovný Střelec,
potom ty lidi vymístil z těla. Zabil takhle asi 3-4 lidi, než ho chytli. Jo, takže může někomu hrábnout, tím nechci přivolávat prostě nějaké děsivé děje, ale někdo naopak, protože střelec je znamení duchovních elit národu, protože lidé, kteří mají zdůrazněné znamení střelce, když jsou vyspělí, tak zdvíhají prapor duchovna v lokalitě, kde žijí výše. Víš, třeba znáš Eduard Tomáš, dej mu pánbu věčnou slávu. Takže ten střelec, když se vydaří, tak to je duchovní elita, když se nevydaří, no tak je střelený, cholerický, neklidný a neví, co by. Což samozřejmě může u některých nastat. Jestli to správně chápu, začátkem prosince ano, se to může týkat prosince, i více lidí, než jenom střelců. Samozřejmě může se to týkat nejenom těch, kteří jsou narození plus minus, ano, ano. To je mezi 3. a 5. prosincem, ale i těch, kteří mají třeba ascendent na začátku střelce, nebo tam mají Marse, Venuše, nějakou významnou figuru, jo, ve svém horoskopu. Takže chce to bdělost. Ale na druhou stranu to může odblokovat, protože to přichází vždycky transformační energie lidi, kteří jsou udření, upozadění, covidem zdecimovaní, jo, že se najednou řeknou, už toho bylo dost, a začnou víc cestovat, víc sportovat, víc pohybu. Prostě rozvinou ty kladné rysy střelce, přestanou být ustrašení, začnou být féroví, upřímní, nepárat se s tím, zbalí svých pár švestek a vyrazí za hranice všedních dnů. Jo, takže tohle tu střelcovskou sílu opravdu nějak pozbudí. Jo, přál bych si sám jako cestovatel, sám mám Marse i Saturna ve znamení střelce a rád cestuju i v tomhle už seniorském věku. Takže přál bych si, aby naopak to odblokovalo ty zábrany, které nám ti politici a různí hygienici schutí hážou ty klacky pod nohy nám cestovatelům, aby odpadly a změnilo se to k lepšímu. A je tam šance? Je tam šance. Že bude trochu úlevě nebo? Já si myslím, že je tu úleva, teď už v podstatě jsem těhotný myšlenkama na celý rok 2022, o kterém budem záhy mluvit. Ano, si těším. Jo, takže když jsem to tak zkoumal, co nás tu čeká na té planetě, tak jsem přesvědčen o tom, že tak tvrdé ty restrikce, jako byly v těch letech 2020-2021, už v těch dalších letech nebudou. To jsem přesvědčen, že to přijde a že ten prvít covid bude sice s velkou nechutí, ale bude z toho vyklízet pole. Ano, se to ani nemůžeme dovolit ekonomicky, že jo? Je to tak, no. Takže já osobně si myslím, i když astrologové starověcí v zatměních viděli spíš to zlé, ale bylo to dáno tím, že lidé vždycky měli strach ze změn. Ne všichni, samozřejmě typický střelec nebo vodnář nebo beran nebo lev, jako si ty, ten není žádný ustrašené z neutěku. Jo. Ale mnoho lidí, těch průměrnějších, mají strach ze změn. Mají ten svůj klídek, teploučko, smrádek. Mají to rádi a mají strach, že o to přijdou. Jo. A jak říkají ustrašenec, každá změna je k horšímu. Ale silný duch řekne ne, každá změna naopak, přináší nové přesně, výzvy. Ano. Bůh ví, proč to ano. Změnil, to rovnováhu sil, jdu do toho. Ano, jo. Přesně. Jo. Takže pro ty silné duchy to může znamenat novou kapitolu, že se odblokují ty cestovatelské, filozofické a duchovní touhy a řeknou třeba z lékaři v nemocnicích, kteří už to dávno pozorují, víte, paní profesoři, ti, kteří jste u Lizu a akademici, člověk není bezduchý biologický stroj, člověk má duši. A nebudeme léčit jenom ty skafandry, ale i ti ředitelé těch skafandrů, jejich duše. Jo. Třeba k tomu dojde, že věci se zmátoří a pomaličku začnou brát koncepci, že máme v sobě duši vážně. A k tomu to je další významný rys toho roku, toho prosince 2020, že po roce dojde k změně v pozici Jupitera. Jupiter, klasickou astrologii nazývaný velkým štěstím, opouští vodnáře, pro mě jako vodnáře se chce říct si bohužel, ještě o Vánocích mi bude přecházet přes slunce, tady mám na 29. stupni vodnáře, ale pak už se můžou těšit rybky, jo, štíři,
Ranci a těm, kteří mají slunce, ascendent v těchto znameních, protože 29. prosince leta páně 2021 opouští Jupiter vodnáře a přechází do ryb. Takže budou posíleni v tom příštím roce lidé, kteří jsou citliví, vnímaví, posílí to potom proudy obyvatelstva, které víc meditují, studují duchovní nauky, dívají se na duchovní televize, jako jsou cesty k sobě. Jo, čili bude posílen proud lidí, kteří se věnují víc duchovnu, psychologii, mystice, vidí za závoj toho klamu, kterému my na západě říkáme realita, a na východě se tomu smějí a říkají tomu samsára. Čili mnoho lidí dostane pozitivní impuls v hledání své duchovní podstaty, psychologie dostane pozitivní impulzy, pak dále. Čili ten přechod toho Jupitera do ryb je pozitivní. Dojde k tomu 29. prosince v 5 hodin 9 minut ráno. Znamená to, že se uvolní i ta náročná konstelace, jako je bík a vodnář? No, není to úplně bohužel tak. Zrovna na štědrý večer, štědrý den 24. prosince se naplní po třetí a naposled exaktní kvadratura mezi Saturnem ve vodnáři a Uranem v bíku. Ale to je, samozřejmě to nepůsobí u těchto dvou pomalých těles jako hodinky, že ten exaktní kvadrat je v 8 hodin 16 minut ráno 24. prosince, že zrovna v tuhle dobu dojde k nějakým pohromám. Ne, to je vyvrcholení toho tlaku vodnáře versus bíka, čili lakonicky řečeno být nebo mít. Vodnář, ten si váží hodnot intelektuálních a duchovních, jako je svoboda, bratrství, nezávislost, rovnost, nadhled, kdežto bík má rád konkrétní výsledky, hmatatelné, rád vlastní. Čili je tu ten rozpor, kdy ty dvě protikladné síly se ocitnou v napětích ještě s těma dvěma těžko kompatibilníma znameníma, bík a vodnář. Ale zase to je těžko kompatibilní pro méně vyspělé duchy, až by to, ale to my, jak tu sedíme v té místnosti jako duchovní elita národa, u nás to takový problém být nemusí. Stát nohama na zemi, každý má někde v tom horoskopu znamení bíka a Venuši, která bíku vládne. Takže je dobré si uvědomit, že když náš duch je ukřižován na hmotě, tak musíme to tělo živit, čatit, krmit, vydělat prachy na zaplacení složenek. Ale pak je dobré na tom zdrcujícím způsobem neupívat, když přichází změna, nedržet se jako klíště toho, co jsme už drželi, co vypadá, že tu bude na věky, a pustit to a připustit změny. A znovu opakuji, ne každá změna je k horšímu, ale někteří hold, zejména ti bíci typičtí, ty změny, když se to týká jich a jejich majetku, nemají rádi, to je pochopitelné. Jo. Ale nicméně ti vyspělejší z těch bíků a vodnářů nakonec pochopí, že vodnář ulítlý, neschopný stát nohama na zemi, nemající z čeho platit složenky, tu skončí jako bezdomovec. No a ten bík hamounský, který se nedokáže podělit se svým majetkem, s těmi druhými, skončí zavalený hamotou a nikam nedojde. Oba dva je šílený. Oba dva je, každý extrém je šílený. Jo, ale opravdu, a co to takhle jako sloučit? Sloučit, to ano. Je ideální. Já sám to mám v sobě, já mám, jsem vodná s lunou v bíku, no, takže vidíš, jsem taky trochu takový bíči. V tom masitějším skafandru bíčím, ale prostě mám tam toho vodnářského ducha někde v tom systému, který se dokáže tomu většinou smát, i když dojde na mě. Takže tohle je takové vyvrcholení, ale již v tom příštím roce se ten kvadrat dostane k lizu, ale už to nebude tak markantní. Ale ještě na Štědrý den můžou sklízet ovoce mazáci, kteří vybudili iluzi, že ty kryptoměny jsou něco zásadního, něco, do čeho bychom měli vrazit svoje fiat peníze, čili ty standardní státem generované. Takže mazáci pravděpodobně sklídí
výdělky. Jo, že schodí měnu a schodí prostě tu měnu a začnou sklízet, začnou to vyprodávat a někteří spláčou nad výdělkem. A to tak bývá, že ti opravdu mazáci a ti bohatí nebo ti, co mají dobrou karmu, dokáží svými výroky, jako stačí výrok nejbohatšího v tuto chvíli, zrozence na této planetě Elona Muska, který řekne, jdu do kryptoměn, Bitcoin je výborný a rázem Bitcoin pokročí a za pár měsíců řekne, no není to tak slavné, kašlu na to. A sklidí všechno, co vydělal. Sklidí, co vydělal a Bitcoin jde ke dnu. No, takže to jsou opravdu mazáci, kteří svými výroky vydělají miliardy, aniž by pohli prstem. No. Ale ještě větší mazák je ten, který rozumí ekonomii, ale i rozumí duchovním zákonům. Ví, že tu je ten zákon karmy a že i ty peníze souvisí s karmou člověka. Marná sláva. Většina lidí tady nemoudrých na této planetě by chtěla, aby všichni měli stejně. Jo. Jo. Ale bohužel není tomu tak, protože to, jak jsme se chovali v těch předchozích výsadcích, jak jsme tu kradli, lhali, podváděli, žili nad poměry, no tak přirozeně se pak narodíme jako chudí a musíme víc dřít, abychom si tu karmu vyčistili, ale ti, kteří byli skromní, pokorní, hodně pracovali a ještě z toho mála, co měli, rozdávali, no tak těm to jde snáze, ti mají pak lepší finanční karmu. Jo, takže tohle prostě iluze těch lidí, komunistů všelijakých a extrémních levičáků, kteří by chtěli, aby každý měl stejně. Každý měl stejně, ale až jenom na začátku, když jsme se oddělili od našeho stvořitele. Tehdy jsme byli všichni na stejné startovní čáře. Ale teď už, bohužel tomu tak není. Teď jsme každý jinde. Ale tím nechci říct, že každý člověk by měl být tvrdý a nekompromisní k těm, kteří jsou na tom hůř. Sdílet ano, být solidární ano. A to je právě příspěvek toho Jupitera v rybách, který nás čeká potom, že to podpoří solidaritu. On se bude pohybovat až do 11. května, než přejde do Berena, prosviští těma rybama dost rychle. Jo. No, nediv se, do 11. května bude v rybách a potom přejde do Berena, zastaví se mezi 8. a 9. stupněm Berena a do 28. října bude v Berenu. A 28. října se vrací do ryb, kde bude až do 20. prosince 2022. Takže s přestávkama tam bude, nebo s jednou přestávkou do 20. prosince, ale dost vydatnou, skoro půlroční přestávkou. To bude zajímavý ten příští rok. Příští rok bude zajímavý, k tomu se určitě dostaneme, že to je hlavní téma. Takový nestandardní. Nestandardní, je to tak, protože ten Jupiter třeba teď v roce 2021 byl prakticky pořád prostě v tom vodnáři, bez výjimky. Jo, ale v těch rybách tam je nějaký neposedný, tam bude jenom půl roku, takže ty chudáci rybky budou trochu ošizeny. On se jim vrátí zase na konci roku. No vrátí, ale prostě nebude tam tak dlouho stát, vrátí se jenom někdy na 28. stupeň ryb. Mm-hmm. No, takže bohužel pro rybky to tam prosviští rychle, ale vraťme se k tomu prosinci. Dle mého úsudku nebude tak dramatický ten prosinec jako ten listopad. Listopad je jeden z nejnáročnějších měsíců z celého roku 2021. To můžeme potvrdit. Takže bohužel to je fičák astrální, ale ten prosinec, tady vidím, když se dívám do těch mundánních koncelací, že mezi 7.12. nebo mezi 6.12. prosincem potrápí svět vodní živel v různých skupenstvích, ať už nějaké přívaly sněhu, náledí, jo, rozkolísání cen ropy může přijít a ropných derivátů v tomhle čase, jo, a nějaké boje, obchodní války, Mars je v kvadratu s Jupiterem. Takže obchodníci mohou být trošku vystrašení, ale pak mám dobrou zprávu, speciálně pro Českou republiku. Ještě když se na to dívám, ta první dekáda prosincová, žádná sláva, obchodníci budou trošku vystrašenější, že Saturn je opozice Neptun, Jupiter opozice Saturn republiky, takže celkem lidé nebudou tak s chutí utrácet a hlavně mezi takovým 7. a 10. prosincem dojde k souběhu kvadrátu
ta opozice na Saturna, Mars kvadrát Saturn republiky, Jupiter opozice Saturn, může dojít k dějům, které vyženou daňovým poplatníkům peníze z kapes, můžeme prohrát nějaké arbitráže, Saturn bude opozici s Neptunem, nevlídne klima, ale pak dobrá zpráva, abych to vzal pozitivně, astrologické klima se u nás výrazně vylepší a mezi 11. a 26. prosincem přichází pozitivní extrém. Obchodníci si budou mnout ruce, umělci, ale i lidé, kteří chtějí si zažít něco hezkého, budou pozbuzeni v České republice. A čím? Tím, že Jupiter se bude pohybovat na konci vodnáře v trigonu na Venuši republiky ve vahách, takže obchody se budou dobře dařit, státní kasa bude bodnat, konečně se vybere víc daní, obchody se budou dařit, lidé budou utrácet, zejména ošacení, kosmetika. No a potom těsně před Vánoci je i vliv Uranův silný, takže i informační technologie, výpočetní komunikační technika půjde na dračku. Takže obchodníci si naplní kapsy. Jo, takže to vypadá dobře, ale i kulturní stánky by měly praskat ve švech, lidé budou se bavit, zábavy všeho druhu. To je velmi příjemná konstelace. A kdybych já měl doporučit našim politikům a státníkům něco významného přijmout, nějaký zákon zásadního významu, tak bych doporučil mezi 11. a 18. prosincem, kdy je ten Jupiter trigon Venuše republiky, Merkur trigon Saturn republiky, Slunce trigon Saturn republiky. To, co bude v tomto čase započato, by mělo mít dlouhodobě dobrý efekt na dění v celé naší společnosti. A naši umělci mohou v té době vytvořit díla na časové hodnoty. No, to vypadá to velmi pozitivně. Takže prosinec zní mnohem líp než listopad. Určitě. Ale pozor, teď ještě já sám nejsem moc příznivce slavení Vánoc. Určitě ti, kteří znají můj web a mé své rázné názory na Ježíše, ví, že jsem vypočítal, že Ježíš se narodil 29. května roku 7 před naším letopočtem v 1 hodinu 20 minut místního času, čili slavit 24. prosinec jako nějaké narození Ježíše se mi nezdá vhodné. A navíc to říkám pokaždé a zase za rok to asi zopakuju, jestli budu ještě v těle a znovu mě pozveš. Jo. Tak to znovu řeknu. Vážení přátelé, čas Jupiterův, to je čas Střelce. Čili do té doby klidně jeste, pijte, bavte se, jo, než slunce přejde do kozoroha a dojde k zimnímu slunovratu. Protože do té doby je čas Jupiterů, Střelců, a Jupiter samozřejmě přeje, aby si lidé trošku víc užili, pobavili se, snědli nějaká tučnější jídla nebo se trošku přejedli. Ale jakmile přijde čas Saturnův, slunce přejde do znamení Kozoroha, dojde k zimnímu slunovratu, tak by člověk měl narodit, nasadit spíš ten saturnský režim, žít střídmě, vegetariánsky, menší dávky, jo, spíš než juchat. Jo, takže já sám, kdybych tu byl tyranem, tak zakážu 24. prosinec slavit. Jo, a 31. už vůbec ne, protože ten nový rok začíná 20. března. Takže bych doporučil opravdu ten 24. prosinec nebrat tak významný, spíš ten slunovrat slavit, ale tím, že člověk nasadí saturnský režim, klidnější, důstojnější, nepřejídat se, nejuchat, zpytovat svědomí a Saturnovi předvést, že umím držet diety, žít asketicky a ne se přejídat. Jo. Kolik hodin ti to trvá? No, já sám, když se podívám na svůj skafandr, tak kážu vodu a piju víno. To musím sebe kriticky říct, ale tentokrát pozor, jo, speciálně na 24. To, když jsem se tu napsal, ty extrémy, které nás čekají, takže toho opravdu na Štědrý den jíst do 19. hodiny doporučuji.
A protože Luna bude v paně. Do kolikátýho? Ne, jako do nějaké 8 hodiny bude Luna ve lvu, a pak přijde do pane. A který je to den? 24. to je štědrý den. 24. A to doporučuješ velký půst a ještě ne, ne. Jíst jenom když už jíst, tak tu štědrou večeří sníst do 19. hodiny. Protože potom, přátelé, ta Luna v paně se pohybující to se dostane měl? Později, jo, dál a dál a bude v kvadrátu s Marsem ve Střelci. Takže nejenom, že může zaskočit kost nějaká rybí, ale pana souvisí s činností střev. Jo? Takže ta střeva se můžou hlásit o svá práva a fungovat příš prudce, protože Mars to je prudká figura. Takže Luna v paně, kvadrát Mars. Takže přátelé, na ten štědrý den reči do 19. hodiny a pak už jenom trošku dobrého moku a uzobávat nějaké dietní kousky. Hele, já se to nemohu jít dávat a běda někomu jak přetáhnout. Jasně, no čím víc k půlnoci, tím bude hůř, protože pak to bude ten kvadrat přesný. Jo. No. Je, tak to zní moc hezky. Jo, tak zakončíme to, ten prosinec zase veselé. Jo, určitě. Tímhle způsobem. Já z toho cítím daleko větší lehkost, když určitě celý ten prosinec v rámci covidu nebude jednoduchý, ale cítím z toho daleko větší lehkost, než ten listopad, který byl jasně velmi náročný. Já to fakt vidím těžce, ale je možný, že ti hygienici a nějací mazáci v Pozdálí nás budou chtít dát do nějakého lockdownu. Nedivil bych se, kdyby ještě ta první dekáda prosincová byla na našem území taková sevřenější. Jo, ale pak se to odblokuje. Můj odhad je, že na Vánoce bychom měli být bez lockdownu. To bylo dobře. Ríšo, my ti moc děkujeme. I jsme se u toho pobavili. Tak díky za pozvání, Alžběto, rád jsem přišel. My bychom tě moc rádi pozvali a těšíme se na leden. To zase bude trochu v jiných energiích. To víš, jo. A hlavně se těšíme na tvoji celoroční předpověď. Protože já často se na tebe vzpomínám a vzpomněla jsem si. Bože, ten Ríša měl zase pravdu, kolikrát jsem si říkala. Ale to víš, zase mě nechval tolik, protože jsou i určitá selhání, třeba z těch voleb jsem odhadl, že Saturn jde v opozici na Neptun a republiky, že levice nebude mít na růžích usláno a ti naši chudáci, sociální demokrati a komunisti, splakali nad výdělkem. Ty jsi měl pravdu tím pádem. To jsem sice říkal, ale že bych přesně viděl, je, že ta koalice přece jenom o těch pár desetin procenta převálcuje, ano, to jsem samozřejmě neviděl. Říkal jsem, že tu bude nějak 50-50. Přátelé, já chci jenom naznačit, že nejsem žádný jasnovidec, jsem sice zkušený borec, ne že ne, ale nevidím všechno prostě. Opravdu nevidím, jak věci dopadnou, jsme tu ve škole a předjímat, jak ti zrozenci zvaní Češi, Slezaní nebo Moravané, jak ty lekce zvládnou, Bůh suď, to je na nás. Víš, já bych si jednou nechala tvoji předpověď vyložit v Hantecu, nebo ty jsi ze Severní Moravy, já jsem, tak ve vašem nářečí. No, udělal jsem výsadek ve Slezsku, takže umím mluvit takzvaně wasserpolsky. To bys nerozuměla ani holým větám, kdybych začal mluvit. To je taková česko-polsko-německá hatmatilka, jak se mluví na Opavsku, tam mezi Opavou a hranicema. Já jsem tam vyrůstal ve vesnicích zvaných Oldřišov a Hněvošice, kde kdyby přišli ti starou sedlíci a mluvili tady s Pražáky, tak ti Pražáci jim nebudou rozumět skoro nic. Ale zní to moc hezky. Občas tam prohodíš nějaký to slovíčko. Ne, tak říkám s chutí mysle za ní a jo, tak to je dále. Moc hezký. No. Každopádně ti moc děkujeme. A jsem ráda, že máme důvod aspoň trochu se zasmát. To víš, že jo. Ale to znovu opakuji to, co říkám skoro pokaždé. Přátelé, neberte astrologii ani ten svět tak smrtelně vážně. Jo. Žijeme v krásné epoše, ať vládne Babiš, Fiala nebo Zeman nebo já nevím kdo. Je to stejně jedno. Žijeme v ráji. Žijeme v ráji, je nám dobře. Jo. A bude ještě líp, když se budeme chovat slušně. A konstelace jsou sekundárního významu. Primárního významu je to, jak my se tu budeme chovat na té zemi. K sobě i k té planetě krásné, která nám je propůjčena. Souhlasím. Tak jo, děkujeme. Tak díky.